Poptávka po bateriích rychle roste. Podle požadavků Bruselu by však měly mít vysokou kapacitu, být ekonomické, odolné, bezpečné a opakovaně použitelné. Navíc musí být vyrobeny udržitelným způsobem, s co nejmenším dopadem na životní prostředí a z šetrných materiálů. A právě takové teď vyvíjí na Univerzitě Tomáše Bati ve Zlíně. Projekt má trvat 3 roky a já pevně věřím, že ve spolupráci se zahraničními institucemi s VTT ve Finsku a dále s Rakouským výzkumným institutem ve Vídni, s KIT, s výzkumným institutem v Karlsruhe a také s Bavorskou výzkumnou aliancí tady tato spolupráce bude dobře nastartována a bude vést ke skvělým výsledkům. Projekt nazvaný Twin Vector se zaměřuje na vývoj udržitelných materiálů pro litium-iontové baterie. Takový výzkum v tak komplexním pojetí je unikátní i v rámci celé republiky. Myslím si, že energetické materiály a ten tým, který je tady vytvořený, který dneska zahrnuje přibližně 30 lidí, může být zárodek toho, že Zlín se proslaví opět v něčem a tady v tomto případě by to byly energetické materiály. Na Baťově univerzitě ve Zlíně už funguje poloprovozní linka na výrobu prototypu těchto baterií a k výzkumu slouží kvalitní laboratoře. Evropská unie navíc podpoří tento projekt částkou 1,3 milionu eur. Nové nápady by se měly promítnout do vědeckých publikací, konferencí i do nových produktů na trhu. Město Cheb se zúčastnilo jednání na krajském úřadě ve věci zlepšení kvality vody v přehradní nádrži Skalka. Letitý problém vysokého výskytu sinic a kontaminaci rtutí by měly řešit postupné kroky na obou stranách hranice. Na té české se jedná především o odkanalizování chatových osad po Ohří, Cetnov, Skalka, ale i možnost napojení Břízy vedením pod přehradou v místě bývalé spojnice na Pomezí. Ukázalo se, že funguje mezinárodní skupina, která problém Skalky řeší, nicméně zatím se částečně úspěšně řeší rtuť. Na německé straně se budují takové stěny gabionové, které mají zabránit splachu rtuti do přehrady. To je jedna věc. Druhá věc zajímavá pro naše občany je v tom, že jsme se domluvili, že postoupíme dál v takovém procesu zabránění splachu, zejména fosforu, do přehrady, který způsobil velké množství sinic pro to, abychom mohli tlačit i na německou stranu v tom, aby oni se tím zabývali, protože vždycky ten argument byl, a co vy na to. Ten krok spočívá v tom, že zahájíme projekci a chtěli bychom urychleně blízké době realizovat odkanalizování chatových osad na pravé straně přehrady, protože tam je vybudována tlaková kanalizace z Pomezí do Chebu, tak bychom na to chtěli ty chatové osady připojit. Současně asi by se podařilo připojit i chatovou osadu v Bříze přes dno přehrady, což je taková technická zajímavost, dnes to ty kanalizace umožňují. A co je významný krok kupředu, kraj to podporuje a krajský radní nám i přislíbil, že by vypsali příslušný dotační program na realizaci celého to opatření, takže by došlo ke sloučení investičních zdrojů jednak města Chebu, jednak krajského úřadu a samozřejmě Chevaku, kterému přibudou další klienti a podle nějakých jejich výpočtů oni to umožňuje, aby se zapojili do toho investování takové akce. Myslím si, že to je pro občany města dobrá zpráva, že konečně kolem Skalky se přestalo povídat a začnou se ty věci realizovat i díky tomu, že možná na povodí Ohře se změnilo trošku vedení a přistupuje k tomu iniciativně kraj také, což nás velmi mile překvapilo a děkujeme jim za to. Před zhruba 12 lety vznikla studie na odkanalizování osad. Tu bude nyní město aktualizovat pro současnou legislativu. V roce 2015 také došlo k vybudování kanalizační soustavy z Pomezí do Chebu. Na německé straně, kde se nachází okolo 85% povodí přehrady, se již začalo s opatřeními proti uvolňování rtuti. Problémem nádrže Skalka jsou také usazeniny na jejím dně.
Pokud nemáte rádi davy a přivítáte větší soukromí, vydejte se na hrad Karlštejn u Berouna během února. Funguje tu sice jen jeden prohlídkový okruh, ale ten rozhodně stojí za to. Navštívíte komnaty, kde císař a král Karel IV. Přespával, a také místa, kde přijímal své návštěvy. V té zimě je to poměrně jednoduché, protože my žádná zásadní omezení nemáme. Ta skupina má pořád maximálně 45 osob, ale dlužno říci, že právě v tom zimním období je velmi málo ta kapacita naplněna. Velmi zřídka se stane tedy, že je ta skupina vyprodaná. Součástí ložnice Karla IV. Byla i kaple svatého Václava a v ní jedna velká vzácnost. Cestovní oltář od italského malíře Tomáše z Modeny z 50. let 14. století. Toho se stoprocentně dotýkal sám Karel IV. Takže s trochou nadsázky můžeme říct, že kdybychom chtěli získat Karlovo DNA, tak tady by se nám to možná mohlo podařit. Ale pojďme také do míst, kam mířili za Karlem IV. Návštěvy. I když mnoho jich nebylo, protože Karlštejn byl postaven hlavně jako letní rezidence, určená pro odpočinek. Jsme v sále, který byl už ve 14. století tím nejreprezentativnějším. Je to sál předků, ale bohužel ta původní výzdoba, která spočívala ve freskách představující předky Karlovy ze strany matky a ze strany otce, čili Lucemburku a Přemyslovců, tak vzala za své v 16. století. Takže my jsme ji pak v 90. letech trochu rehabilitovali, abychom alespoň naznačili tu funkci touto kolekcí největší portrétní galerii Přemyslovců u nás, která je ze 16. století. A hned vedle je hodovní síň určená pro pohoštění hostů. Vrcholem té základní prohlídkové trasy je tady ta klenotnice. A klenotnice proto, mimo jiné, že tady je jeden ze symbolů české státnosti, česká svatováclavská koruna. Tady byla umístěna až za Zikmunda Lucemburského, až za jeho syna, ale protože Karlštejn je symbolem české státnosti, česká svatováclavská koruna tady po dobu 200 let uložena byla, tak si dnes mohou návštěvníci na Karlštejně prohlédnout. Na stěnách jsou kopie obrazů mistra Teodorika. Originály leží o dvě patra výš a jednu věž dál, v kapli svatého kříže. Ta je ale přístupná až v hlavní sezóně. Pokud jste náročnější, určitě se na Karlštejn vydejte od jara do podzimu. To mají otevřeno od úterý do neděle. Během hlavní sezóny jsou tady na Karlštejně na Berounsku k dispozici tři základní prohlídkové okruhy. A k ním navíc si můžete vybrat i dalších několik mimořádných okruhů. Ty okruhy jsou tady základní, řekněme tři, to znamená tady ta císařská rezidence Karla IV., tam vlastně projde každoročně nejvíce turistů. Pak jsou ty posvátné prostory karlštejnské, čili karlštejnské hradní kaple svatyně, jejichž součástí je kostel na Nebevzetí Panny Marie, kaple svaté Kateřiny, kaple svatého kříže. A v neposlední řadě existuje ještě doplňková trasa pro rodiny s dětmi a třeba i s vyhlídkou z velké věže. A samotný kastelán pak nabízí i soukromé prohlídky s rautem. Zkrátka, leckteré hrady i zámky mají Karlštejnu co závidět. A také tu vědí, jak z nevýhody udělat vlastně výhodu. Víte, proč jsou zámky a hrady na zimu většinou zavřené? V těch zimních měsících je velký problém se vzdušnou vlhkostí. A to je třeba jeden z důvodů, proč většina hradů a zámků nemůže být tak jednoduše otevřena. Na Karlštejně máme trochu jednodušší variantu, protože nemáme tolik kulturního mobiliáře, který by byl tak zásadně citlivý. Ladislav Jakub, Televize Praha. Pražské věže spadající pod organizaci Prague City Tourism bude moci veřejnost od 11. února navštívit za symbolických 65 korun. Prohlídky historických skvostů společnost zlevnila v rámci oslav 65 let od svého založení. Pražané mohou znát naši společnost jako Pražskou informační službu a my jako poděkování pro Pražany jsme připravili celoroční oslavy. Ty oslavy vypuknou teď 11. února, kdy zpřístupňujeme staroměstskou radnici za symbolické vstupné 65 korun. Budou moci zavítat do kaple Panny Marie, kde si budou moci zblízka prohlédnout figury 12 apoštolů z nitra pražského Orloje. Zavítají na reprezentační sály, kde si prohlédnou třeba starou radní síň z 15. století. Projdou i Brožíkovým sálem, kde si budou moci prohlédnout zblízka Brožíkovy obrazy o rozměrech 5x8 metrů. Za zvýhodněné vstupné teď bude postupně zpřístupněno celkem 8 pražských věží. Poslední z nich, Novomlýnská vodárenská věž, se veřejnosti otevře 1. dubna.
Doporučuji sledovat naše webové stránky nebo naše sociální sítě prag.eu, kde se vlastně dozví, jaká věž bude následovat další víkend a potom další víkend. V rámci akce veřejnost může navštívit věže, po kterých kráčel Karel IV. A pokochat se krásným výhledem. Vysoké kamenné zdi ale mnohdy odkrývají třeba i bývalá obydlí věžníků, kteří hlídali Prahu před požáry, nebo upravenou místnost pro tajnou službu STB, která odsud sledovala dění v metropoli. Věže v Praze jsou jaksi svědkové těch minulých časů, ale nejenom takový statický svědkové, ale když vlastně nahlídneme dovnitř a zjistíme nějaký ten příběh, tak vlastně zjistíme i to, jak ty lidi žili a čím vlastně ta Praha jako město procházela. Organizace plánuje od dubna také unikátní retrovycházky po vybraných pražských lokalitách v dobovém oblečení a od května pak třeba také tematické jízdy historickou tramvají. Kristýna Svobodová, Televize Praha. Třinecká arena znova po dvou letech po covidové pauze hostila atletický meeting s názvem Beskydská laťka. A my s kamerou jsme byli u toho. My jsme v Třinci na Beskydské laťce, což je vlastně stříbrný meeting vlastně atletiky, nebo atletický, abych tak řekl, pro i ne fandy atletiky, ne úplně znalce. Je to vlastně velmi prestižní meeting, kde se představují jedni z nejlepších evropských, ale i světových výškařů a výškařek. Diváci mohli opět vidět skvělou atletickou akci, tvořenou nejen atletickými esy z celého světa, ale také sportovními legendami či uměleckými vystoupeními. Celý den tady vlastně závodili od těch žákovských po ty juniorské kategorie, třeba budoucí atletické hvězdy vycházející. No a dneska večer tady publikum v Třinci bude moct vidět vlastně to nejlepší, co se aktuálně nachází vůbec ve střední Evropě, protože mnoho atletů se představilo třeba v nedalekých Hustopečích, v Brně a budou pokračovat třeba ještě na Slovensku a tak dále. Takže určitě skvělá atletická podívaná. Až večer to vyvrcholí za malý okamžik slavnostním zahájením a potom vlastně se udělá, nebo budeme se dívat na tu největší atletickou podívanou, která podle mě je v Třinci k vidění vždycky, tedy jednou za rok s dvouletou odmlkou aktuálně tady. Beskydská laťka je mezinárodní halový atletický meeting ve skoku do výšky. Je zařazen do druhé nejvyšší kategorie Indoor Tour Silver. Tradice sahá až do roku 1972. Letos si v Třinci dal sraz doslova celý atletický svět. Mexiko, Velká Británie, Řecko, Slovinsko, Litva, Slovensko, samozřejmě jsou tady i atlety a atletky z České republiky, nepřeberné množství napříč vlastně celým světem. 14. února se ve sportovní hale v Českém Krumlově odehrál turnaj Ligy seniorů. Záštitu nad tímto sportovním utkáním převzal místostarosta Českého Krumlova Dalibor Uhlíř. Město Český Krumlov podporuje sport významnou měrou. Nejsme jenom městem kultury, ale také sportu, jak já často říkám, od mládeže přes sportovní kluby a toto je další aktivita. Jsem rád, že seniori se mohou sejít, mohou vytvořit komunitu, povídat si, ale také aktivně sportovat, hýbat se a je tady dobrá nálada, takže za tuto akci jsem rád. Setkalo se zde mnoho sportovně aktivních seniorů z Českokrumlovska, aby poměřili své síly. Nejde však o krumlovskou specialitu. Česká unie sportu pořádá turnaje Ligy seniorů po celém jihočeském kraji, a to zejména v zimním období, kdy jsou sportovní aktivity omezeny počasím. To je projekt, který jsme vymýšleli na to, aby jsme seniorům, nebo dá se říct aktivním seniorům, umožnili nějakou smysluplnou zábavu s pohybem během zimní sezóny. Takže pro nás to je jako halová sezóna a začíná přibližně od října, končí v květnu finálovým turnajem. Své výsledky mohou soutěžící a jejich fanoušci sledovat na stránkách ligaseniorů.cz. Česká unie sportu významně podporuje místní sportovní kluby a úzce spolupracuje s městem Český Krumlov. Město Český Krumlov nám pomáhá jak finančně, tak i záštitou, podporou těchto aktivit sportovních. Česká unie sportu úzce spolupracuje s Krajskou radou seniorů, která v létě pořádá další sportovní hry. A ti nejlepší ze sportovců se pak mohou zúčastnit mezinárodních her, odkud Češi v loňském roce přivezli stříbro. Krajská rada seniorů pořádá ale i jiné než sportovní aktivity.
Krajská rada seniorů sdružuje seniorské organizace v rámci Jihočeského kraje a naším cílem je podporovat seniory nejenom po té sportovní stránce, ale i společenské a kulturní. Kromě sportovních her seniorů pořádá například soutěže ve fotografování. Nejlepší fotografie jsou pak vystaveny právě na mezinárodních sportovních hrách, které se letos budou pořádat v Liberci.